Země a další tělesa sluneční soustavy obíhají kolem Slunce. Vzdálenost Země Slunce činí přibližně 150 milionů kilometrů. Jeden oběh Zemi trvá 365 až čtvrt dne, tedy jeden rok. Ve vzdálenosti 400 tisíc kilometrů od Země je oběžná dráha Měsíce. Překrytí drah těchto těles může způsobit částečné nebo úplné zatmění Slunce nebo Měsíce. Zatmění Měsíce nastane, pokud se Slunce, Země a Měsíc dostanou do jedné přímky. Rozlišujeme zatmění částečné a úplné. Průběh zatmění Měsíce je pozorovatelný z celé zemské polokoule. Zatmění Slunce nastane, pokud se Slunce, Měsíc a Země dostanou do jedné přímky. Je četnější než zatmění Měsíce, ale pro určité místo na povrchu Země je vzácnější, protože není pozorovatelné z celé polokoule, nýbrž jen z úzkého pásu, který zabírá několik desetin procenta zemského povrchu. Rozlišujeme zatmění úplné a zatmění Slunce částečné.